Dnešní večernější svatou slavenou na památku Večeře Páně vstupujeme do velikonočního třídení, takzvaného tridua, tedy do událostí Ježíše ukřižovaného, pohřbeného a vzkříšeného. Slavíme tak jeho velikonoční tajemství, to je přechod Páně z tohoto světa k Otci. Svatostánek je dnes prázdný, protože si při této bohoslužbě připomínáme ustanovení Eucharistie. S tímto darem úzce souvisí i svátost kněžství a přikázání Páně o vzájemné lásce, jak vysvítá z biblických textů, kterým dnes budeme naslouchat. Při dnešní bohoslužbě to matujeme také na chudé. Prosím ty, kdo mají s sebou postní pokladničky, aby je po přímluvách spolu s chlebem a vínem přinesli k oltáři. Můžeme takto symbolicky přinést i každou další pomoc, kterou jsme v postní době poskytli chudí. Den, kdy si připomínáme, kdy
byla nejsvětější oběť ustanovena. Ježíšova poslední večeře s jeho učeníky, která byla plná různých překvapení a darování Kristova těla za pokrm a jeho krve za nápoj patřilo mezi tato boží překvapení. Chceme se nechat Pánem znova obdarovat i dnešní večer tímto velikým darem. A tak se na začátku bohoslužby podívejme každý do svého vlastního srdce, do svého vlastního života a prosme o Boží milosrdenství. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Thank you.
se. Bože, slavíme svatou hostinu, kterou nám tvůj syn odkázal na znamení své lásky. Neboť při poslední večeři, když se vydával na smrt, dal se své církvi zapověď novou a věčnou. Dej, ať celá jeho církev žije stále plně z tohoto velikého tajemství a sjednocuje se v tvé lásce. Skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky. Hospodin řekl Mojžíšovi a Áronovi v egyptské zemi. Tento měsíc bude pro vás začátkem měsíců. Bude pro vás první měsíc v roce. Řekněte celé společenství Izraele toto. 10. dne tohoto měsíce, ať každý opatří beránka pro rodinu, jehně pro dům. Jestliže však je rodina tak malá, že beránka s ní nestačí, ať si vezme ze sousedství, které je domů nejblíže, tolik osob do počtu, kolik stačí beránka sníst. Beránek, ať je bez vadu, ve stáří jednoho roku, samiček. Můžete ho vzít z jehňat nebo kůzlat. Uchovávat ho až do 14. dne tohoto měsíce, kdy ho k večeru zabije celé shromáždění společenství Izraele. Pak ať vezmou trochu jeho krve a pomažou jí obě veřeje i příční trám nad nimi v domech, kde ho budou jíst. Ať jedí maso tu noc, ať ho jedí pečené na ohni a s nekvašenými chleby a hořkými bylinami. Budete ho pak jíst takto. Mějte přepásaná bedra, obuv na nohou a hůl v ruce a jeste ho ve zpěvu. Neboť je to Hospodin, je to Hospodinova pascha. Oné noci přejde egyptskou zemi a pobije všechno prvorozené v egyptské zemi, jak u lidí, tak u dobytka. Nad všemi egyptskými bohy vykonám soud, já Hospodin. Pro vás však bude krev beránka sloužit jako znamení na domech, že tam přebýváte. Když uvidím krev, přejdu vás a tak uniknete ničivé ráně, až budu zabíjet po egyptské zemi. Tento den si chováte jako památník a budete ho slavit jako Hospodinův svátek. Budete ho slavit po všechna svá pokolení jako ustanovení věčné. Slyšeli jsme slovo Boží. Oh.
Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Bratři, co jsem od Pána přijal, tomu jsem vás také vyučil. Pán Ježíš právě tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, rozlámal ho a řekl: toto je moje tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. Podobně vzal po večeři i kalich a řekl: tento kalich je nová smlouva, potvrzená mou krví. Kdykoliv z něho budete pít, čiňte to na mou památku. Kdykoliv totiž jíte tento chléb a pijete z tohoto kalicha, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Slyšeli jsme slovo Boží. Před velikonočními svátky Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, kdy měl přejít z tohoto světa k Otci. A protože miloval svoje, kteří byli ve světě, projevil jim lásku až do krajnosti. Bylo to při večeři. Ďábel už vnukl Judáši Iškariotskému, synu Šimonovu, myšlenku, aby ho zradil. Ježíš věděl, že mu dal Otec všechno do rukou a že vyšel od Boha a vrací se k Bohu. Proto vstal od večeře, odložil svrchní šaty a uvázal si kolem pasu lněnou zástěru. Potom nalil vodu do umyvadla a začal učeníkům umývat nohy a utírat jim je zástěrou, kterou měl uvázanou kolem pasu. Tak přišel k Šimonu Petrovi. Ten mu řekl: Pane,
ty mi chceš mít nohy. Ježíš mu odpověděl, co já dělám, tomu ty nyní ještě nemůžeš rozumět. Pochopíš to však později. Petr mu řekl, nohy mi umývat nebudeš, nikdy. Ježíš mu odpověděl, jestliže tě neumyji, nebudeš mít se mnou podíl. Šimon Petr mu řekl, pane, tak mi umyj nejen nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu odpověděl, kde se vykoupám, potřebuji si umýt jen nohy a je čistý celý. I vy jste čistí, ale ne všichni. Věděl totiž, kdo ho zradil, proto řekl, ne všichni jste čistí. Když jim tedy umyl nohy, zase si vzal na sebe své šaty, zaujal místo u stolu a řekl jim, chápete, co jsem vám udělal? Vy mě nazýváte mistrem a pánem. A to právě, to skutečně jsem. Jestliže jsem vám tedy umyl nohy já, pán a mistr, máte také vy jeden druhé umývat nohy. Dal jsem vám příklad. Jak jsem já udělal vám, tak máte dělat. Slyšeli jsme slovo Boží. Dnešní druhé čtení a evangelium hovoří o jedné noci, o té samé noci a charakterizují ji jako noc, která je, ve které je přítomná zrada. Evangelium je to apoštol a evangelista Jan, který říká, že ďábel už vnukl Jidáši k Iškariotskému myšlenku, aby Ježíše zradil. A apoštol Pavel v listě Korinťanům zase vzpomíná na to, co sám přijal a říká tu noc, kdy byl Ježíš zrazen, vzal při večeři chléb a tak dále. Jakoby pro tu noc, kterou dnes prožíváme, bylo
typické to, že došlo ke zradě. Hovoří o tom, jak apoštol Pavel vzpomíná na to, co od apoštolů přijal. Hovoří o tom evangelista Jan, když vypráví o poslední večeři a o umývání nohou. Poslední večer, poslední noc, kdy Pán Ježíš je se svými učedníky a zrovna ta noc je naplněná zradou jednoho z jeho učedníků. Mohli bychom si říci, že vlastně to je všechno špatně. Možná, že na pozadí této skutečnosti mnohem víc vynikne to, co Pán Ježíš udělá. Slyšeli jsme, jak umýval učeníku nohy i tomu, který ho měl zradit, a že dává sám sebe za pokrm a za náboj svým učeníkům, jako bychom tady vnímali dříve, než někdo z lidí by se pokusil Pánu Ježíši život vzít, tak on sám ho dává jako svůj dar. Na jedné straně lidské pikle a snaha zprovodit někoho, kdo nám je nepříjemný. Na druhé straně ta velkorysost Boží dobroty a lásky, která ani tím stupňovaným nepochopením a nenávistí se nenechá zastrašit nebo odradit. Učedníci ten poslední večer, co mohli s Ježíšem ještě prožívat, tak měli možnost zakusit Ježíšovu lásku, a to až do krajnosti. A tak potom se Pán Ježíš plným právem odvolává na tuto zkušenost a říká učeníkům: milujte se navzájem tak, jako jsem já miloval vás. Kéž bychom v souvislosti té Ježíšovy poslední večeře a toho, co se tehdy v jeruzalémské večeřadle stalo, mohli by mi zakusit, jak nás má Pán Bůh rád. Že to nejsou jen taková planá slova, ale ta láska prokázaná Pánem Ježíšem až do krajnosti je trvale přítomná v dnešním světě. Mimo jiné ve chvíli, kdy se shromažďujeme ke slavení mše svaté, abychom znova a znova konali to, co nám Pán Ježíš odkázal. A tak můžeme teď ve chvíli ticha popřemýšlet nad tím, od koho jsme třeba lásku prokázanou do krajnosti mohli v poslední době zažít. A nebo třeba jsme mohli někomu prokázat, že my sami ho máme velice rádi. A tato lidská zkušenost pro nás může být také aspoň trochu předchutí té lásky, jakou Bůh nepřestává
milovat člověka. Nyní bude kněz umývat nohy 12 farníků. Tento obřad napodobuje Kristovo sebedarování a je službou celému společenství.